Tak u mikrofonu máme kapitána české reprezentace, Aleš Holubec, ahoj. Ahoj. Trénujete, soustředíte se tady v Příbrami. Jak bys zhodnotil tuhletu destinaci, proč zrovna Příbram? No tak, to je otázka asi spíš na trénu. Nebo jestli vám to vyhovuje v Příbrami? Zatím jo, tak ve srovnání s Budějovicema samozřejmě je to trošičku menší hala, ale jsem hrozně rád, jaká je tady podlaha. S tím Taraflexem si myslím, že to prostředí je pro nás ideální, snad Iránci si nebudou moc stěžovat, protože přece jenom ta konstrukce je trošku níž, takže jediný co, tak možná je to trošku nižší, ale jinak je to stánek volejbalový super, takže já jsem rád, že jsme tady. A co se týče ubytování a jídla, to všechno v pohodě. Takže... Ubytovaný jste, aby diváci věděli, ubytovaný jste v Motorestu v Milíně, tak tam je to všechno v pořádku? Jo, tak on zase prostě ty Budějovice, Budweis vlastně nasadil docela vysokou laťku, takže tady tomu se vyrovnat je hodně těžký, ale zatím můžu říct za ty dva dny, že není problém, takže v pohodě. A co je náplní tréninku? Tak zatím ještě jdem trošičku kondici, teďka dopoledne jsme byli rozděleni do dvou skupin, vlastně na starší a na mladý, a jeli jsme první půlku, nějakou půl hodinu břicho, záda, nějakou rychlost, dynamiku, a potom jsme se přemístili vlastně na obranu, no a odpoledne už budou šestky a klasický volejbal. Vlastně tenhle ten týden už zakončíme v pátek a v sobotu zápasem proti Iránu, kde už vlastně se asi bude rýsovat nějaká základní šestka a budeme se pomaličku připravovat na tu světovou ligu. No. A než se dostaneme k tomu přátelskému utkání tady v Příbrami, řekl jsi, že jste rozděleni na starý a na mladý. Chtěl si tím říct, že starý nemusí dělat některé cviky? Nebo... Ne, je to pro všechny stejný. Akorát to zrovna tak vyšlo, že jsme v té starší skupině dva středáci, dva nahrávači, je to tak rozdělený. Takže aby to bylo zjednodušeně, tak nás rozhodili starý, mladý, ale jinak ten přístup je stejný k celý 18. Iránci, zmínili jsme to přátelské utkání, jedno bude v pátek 22. v Českých Budějovicích a to druhé bude v sobotu 23. od 18 hodin tady v hale Aquacentra. Iránci nejsou žádný ořezávátka, je to dobrý manšaft, to jste si dobře, nebo to s vás dobře vybral partnery. Co očekáváš od tohoto utkání? Tak já jsem sám zvědavý, protože oni fakt patří teďka k světovému top. Prostě jsou v první osmičce, viděli jsme to i na mistrovství světa v Polsku a teďka vlastně na světovce skončili, jestli se nepletu, asi čtvrtý minulý rok, takže opravdu ta laťka je hodně vysoko, nebo třetí. A no já doufám, že to bude zkouška ohněm před světovou ligou, protože samozřejmě Japonci, Korea, Francie jsou taky soupeři na hodně vysoký úrovni. Takže poměrně atraktivní soupeři. A hodně atraktivní, takže my se těšíme, že nás trošku prověří a snad budeme nějakým rovnocenným soupeřem a trošku pobavíme tady i lidi. No. Takže se těšíme na sobotu. Díky, mi taky. Pánové, soustředění tady v Příbrami, příprava před světovou ligou, jak se vám líbí tady v Příbrami? No mě moc, já jsem tady byl snad naposledy před mým posledním ligovým utkáním. To už je hodně dlouho. Jakých 12 let, takže jo, je to hezký, krásně jste to tady upravili, mně se to moc líbí. Je to docela nezvyklý v Příbrami mít reprezentaci na týden, aby tady trénovali. Jak jste to přijali? Tak je to pro diváky, to je určitě příjemný, protože doufám, že budí kvalitní zápas a pro nás je to taky změna, většinou hrajeme ve velkých halách, takže tahle hala je taková útulná, tak snad se nám tady bude dařit. Tak diváci doufejme, že přijdou. Budeme hrát přátelské utkání proti Iránu. Vy jste světoběžníci, ale pro nás je to poměrně atraktivní destinace, poměrně atraktivní soupeř. Už jste proti ním nebo proti některému z těch hráčů v nároďáku Iránu hráli? Tak já se znám s nahrávačem, s Marufem, který působil v ruské lize letos, a pak se znám s srbským trenérem, který působil dříve v Itálii, takže s ním se znám odtaď. Podle mě iránská liga šla strašně nahoru, je vidět, že už teď tam začínají chodit i zahraniční hráči, ač to není taková turistická destinace, ale prostě ten iránský volejbal je nahoru jak organizačně, tak i vlastně tou ligou, a myslím si, že to šesté místo z loňského mistrovství světa je asi dobrou vizitkou pro ně. Někde jsem se dočetl, že Maruf je jeden z nejlepších nahrávačů na světě. Jak se na něj připraví středáci? No, připravíme se tak, jak nám to ordinuje náš statistik.
Já jsem teda osobně proti němu nikdy nehrál, já jsem ho viděl akorát v televizi, když hrál ve Final Four, když vyhrál s ruským týmem Final Four Ligy mistrů tenhle rok, takže uvidíme. Je to, nevím, určitě bude hrát dobře, protože je to jeden z nejlepších hráčů na světě, takže recept ještě nemám, uvidíme. Tak pánové, a teď bych vás poprosil o pozvánku na sobotní utkání, tedy 23. května tady v Příbramské hale Akvacentra Akvaparku od 18 hodin, tak pozvěte příbramské publikum. Tak já bych určitě chtěl diváky pozvat na tento dobrý zápas, doufám pro ně. Já bych chtěl vidět, jak když se koukám na televizi, jak je tady ta hala narvaná, tak bych chtěl vidět, aby byla stejně narvaná i tady na to naše přátelské utkání s Iránem. Tak určitě Iránci mají spoustu dobrých hráčů a máme taky spoustu dobrých hráčů, tak to bude snad dobrý sport. A já ještě jsem se dozvěděl, že před několika okamžiky, že Iránci požádali o 50 vstupenek na toto utkání. Už to samo o sobě je docela početná výprava Iránců do Příbramy. Takže doufejme a já se snažím slíbit za příbramské publikum, že se budeme snažit vytvořit tu příbramskou pověstnou atmosféru. Těšíme se na to. Těšíme se moc. Díky, pánové. Tak u mikrofonu mám Martina Krištofa. Dalo by se říct, že příbramského odchovance s velkým volejbalem začínal si v Příbrami. Máš spočítáno, po kolika letech si se vrátil sem do příbramské haly? Když vemu i teda i ty utkání, kdy si hrál, kdy už si nehrál v příbramském drezu. Je to vlastně, co jsem odešel, tak jsem působil 4 roky v Liberci a teď 7 let v Berlíně, takže po 11 letech se vracím. No a změnilo se tady něco? Změnilo se úplně všechno. No, hala je perfektní, já jsem vlastně ji zažil vlastně ještě před rekonstrukcí a musím říct, že to na mě dejchlo parádní, je to útulný, krásný. V televizi, co jsem viděl všechny zápasy příbramských kocourů, tak bylo vždycky vyprodáno, nacvakaná hala, takže doufáme, že přijdou podpořit i nyní. Ty jsi změnil, nebo změníš od nové sezony dres. Dočetli jsme se, že budeš hrát za České Budějovice. Co tě zlákalo, nebo co tě vedlo k tomu, aby jsi se vrátil do Českých Budějovic? My jsme už v nějakém kontaktu byli 2 roky zpátky, kde mě to tak nějakým způsobem zaujalo, ale víceméně letos se to dalo dohromady se vším všudy. Nebyl jsem tolik vytěžovaný v sezóně a navíc jsme už řekli s manželkou, že chceme jít blíž k rodině a všechno. To, že mi byla nabídnuta dlouhodobá smlouva, jsem neřešil už žádné ani zahraniční nabídky a těším se na působení v Budějovicích. Tak a poslední, ty jsi, když jsi působil v Příbrami, měl jsi spoustu faninek. Měl jsi spoustu faninek. Myslíš si, že se přijdu na tebe podívat? Já bych to takhle neviděl, já jsem byl mladý a každopádně každá faninka, která bude podpořit český volejbal, bude velice důležitá. Tak můžeš je pozvat do mikrofonu, na kameru? Určitě, tak já bych chtěl pozvat všechny faninky a fandy, nejen příbramského volejbalu. Přijďte nás podpořit, protože to budeme potřebovat. Iránský manšaft je světová extra třída, takže se budeme těšit. Přijďte. Irán, nezvyklý, atraktivní soupeř. Jak se vám ho podařilo získat? Tak komunikovali s Jirkou Popelkou, projevili přání si s námi zahrát. My jsme samozřejmě na to kývli, ono je to součástí jejich tour po Evropě. Před náma byli ve Finsku, teď hrajou s náma a pak odlítají, tuším, do Ameriky. Takže já jsem jenom rád, že si takovýhle družstvo s takovýmhle stylem hry s náma zahraje. Nejsou to žádné ořezávátka, jak se říká. Bude to určitě zajímavý zápas. Co naordinuješ hráčům pro toto střetnutí? Vy už budete s ním hrát v pátek v Budějovicích a potom v sobotu od 18 hodin tady v Příbrami. Jak připravíš hráče takticky? Tak máme jich asi 7 zápasů, takže některé věci si rozebereme, připravíme se úplně standardně. Tyhle 2 zápasy nám hlavně slouží pro to, aby ta osmnáctka, kterou tady mám přítomnou, tak aby všichni hráči dostali šanci ukázat, jestli na tu reprezentaci mají, a pak z toho vybereme nějakých 16-14 lidí.
a od toho se potom bude odvíjet ta další naše hra ve světovce, takže my ty zápasy využíváme taky hlavně jako přípravu, ale říkám, takticky se budeme připravovat jako na každý jiný, zápasy máme jejich, zpracovanou statistiku máme, takže nic zásadního se v tom nebude. Ale vzpomeňme i světovou ligu, i v skupině světové ligy máme atraktivní soupeře, nezvyklé soupeře, co by si o nich v krátkosti mohl říct? No, jsem rád, že se tady objevily zase asijské týmy. Korea a Japonsko, to jsou vyznavači rychlého kombinačního volejbalu. Opravdu se těším na ty zápasy. No a samozřejmě někoho upozorňovat na to, že hrajeme s Francií, čtvrtým týmem z mistrovství světa. Já si myslím, že ta skupina je opravdu zajímavá. Myslím si, že i pro nás je hratelná. A náš cíl určitě bude pokusit se postoupit z té skupiny, i když si myslím, že je docela těžká, ale určitě je hratelná a je atraktivní, jak jste říkal. Takže držíme palce a zlomte vás. Já děkuju taky a mějte se hezky, naschledanou.